Vítejte u dnešního rozboru. Rovnou bez zdržování skočíme tak říkajíc přímo pod kapotu, protože se dnes zaměříme na naprostý mechanický zázrak – anatomii spalovacího motoru. Je to mistrovské inženýrské dílo, které doslova pohání náš moderní svět a přesto nám jeho fungování zůstává často skryté. Během několika následujících minut tyhle ocelové svaly rozebereme na úplně základní součástky a podíváme se, jak přesně to celé šlape. Náš plán je jednoduchý a má 5 bodů. 1. Princip spalovacího motoru. 2. Dvoudobý a čtyřdobý cyklus. 3. Zářehové versus vznětové motory. 4. Tlak, objem a časování. A nakonec 5. Optimalizace a konstrukce komor. Jdeme rovnou na část první. Princip spalovacího motoru. Představte si tu obrovskou inženýrskou výzvu. Jak přesně skrotíte sérii extrémně prudkých explozí a spolehlivý z nich uděláte plynulý rotační pohyb? Celé to stojí na principu takzvaného tepelného stroje. Není to totiž jenom hromada kovů, je to v podstatě velmi sofistikovaný konvertor energie. Proces začíná spálením paliva, čímž vznikne obrovské množství tepla. Tohle teplo okamžitě vytvoří uvnitř válce masivní tlak. A právě tento tlak se pak přes mechanické díly přemění na tu užitečnou mechanickou práci, která nás posouvá vpřed. Abychom si to dokázali lépe představit, podívejme se na základní nákres. Všemu dominuje samotný válec. Uvnitř něj běhá píst, to je ta 8, a ten je přes ojnici spojený s klikovým řídelem úplně dole. Právě tahle svatá trojice, píst, ojnice a klika, je ten magický mechanismus, který umí vzít ten přímočarý pohyb nahoru a dolů a přeložit ho do plynulé rotace. A nahoře, tam vidíme sací a výfukové kanály, kterými motor vlastně dýchá. Přesouváme se k části druhé, dvoudobý a čtyřdobý cyklus. Tou absolutní klasikou je čtyřdobý cyklus. Je to doslova tlukot srdce většiny dnešních aut. Odehrává se ve 4 naprosto striktních fázích. Sání, kdy se do válce natáhne čerstvá směs. Komprese, kdy píst tuhle směs brutálně stlačí. Pak přijde to nejdůležitější, expanze, tedy ten samotný výbuch a pracovní zdvih, který dodá výkon. A končíme výfukem, kdy se spálené plyny musí vytlačit ven, aby to celé mohlo začít nanovo. Šílené na tom je, že v běžném autě se tahle celá 4fázová sekvence odehraje třeba i 50krát za 1 vteřinu. A teď to srovnání. 4takt versus 2takt. Zatímco u 4taktů má každá fáze svůj vlastní nerušený pohyb pístu, u 2taktů se tyhle akce překrývají. Komprese a sání probíhají v podstatě současně. A stejně tak se expanze, výfuk a nasátí nové směsi dějí během jednoho hrozně rychlého kondenzovaného pohybu. 2takt je díky tomu mechanicky jednodušší a dává pracovní zdvih při každé otáčce, ale daní za to je mnohem náročnější vyplachování toho válce od splodin. Jdeme na část třetí, zážehové versus vznětové motory. Tady se dostáváme k fundamentálnímu rozdílu. Jak vůbec tu explozi odstartovat? Máme 2 cesty. Zážehové motory, typicky benzíňáky, vyžadují k iniciaci externí impuls, tedy elektrickou jiskru. Za to vznětové motory, tedy diesely, na to jdou přes čistou fyziku. Vzduch je ve válce stlačen s takovou silou, že se extrémně zahřeje. A ve chvíli, kdy se do tohohle žhavého pekla vstříkne palivo, prostě se vznítí samo. Tahle teorie se samozřejmě jasně promítá i do samotných součástek. U zážehového motoru nám stačí zapalovací svíčka. V podstatě jednoduchý elektrický izolátor s elektrodami, co hodí jiskru. Ale u vznětového motoru? To je jiný příběh. Tam musíte vstříknout palivo do už tak obrovského tlaku, a to v naprostém zlomku sekundy. Vyžaduje to extrémně sofistikovanou palivovou soustavu, výkonné čerpadlo a precizní trysky, které těmhle obrovským silám dokážou bez problému odolat. Tím se dostáváme k části 4. Tlak, objem a časování. Víme, že tlak roste a objem se s pohybem pístu mění. Logicky se tedy nabízí otázka, jak tyhle neviditelné, dramatické změny uvnitř motoru vůbec inženýři vizualizují a měří, když se snaží z motoru dostat maximální efektivitu? Odpovědí je takzvaný indikátorový PV diagram, graf tlaku a objemu. Na svislé ose vidíme tlak na vodorovné objem. Ta uzavřená smyčka uprostřed grafu je vlastně to hlavní. Reprezentuje přesnou práci, kterou motor za jeden cyklus vykoná.
Jednoduše řečeno, čím větší smyčka, tím větší výkon. A hned pod ním máme kruhový diagram časování. Ten ukazuje, v jakém úhlu natočení krikové hřídela přesně musí přeskočit jiskra nebo se otevřít ventil. Vidíte? Není to jen hrubá síla, je to dokonalá symfonie času a tlaku. U vznětivého motoru vypadají ty smyčky dost podobně, ale naprosto klíčová je ta horní křivka. Písmeno Z tu označuje moment začátku vstřiku paliva do stlačeného vzduchu a K konec vstřiku. Můžete si všimnout, že tlak během hoření toho vstřikovaného paliva roste mnohem plynuleji. A právě tenhle průběh je důvodem, proč mají vznětivé motory tak masivní krouticí moment a operují s tak vysokou účinností. A jsme u poslední, páté části. Optimalizace a konstrukce komor. Víte, samotná spalovací komora zdaleka není jen nějaký prázdný prostor. Její tvary jsou propočítané do posledního milimetru. U zážehových motorů vidíme klínové, střechové nebo půlkulové varianty. Jde o to, aby čelo plamene postupovalo od svíčky co možná nejrovnoměrněji. A vpravo, u vznětových motorů, tam je komora často vyfrézovaná přímo do samotného pístu. Tyhle miskovité nebo prstencové tvary uvnitř vytvoří naprosto divoký vír vzduchu, který to vstříknuté palivo dokonale promíchá. Ale sebelepší tvar komory je vám k ničemu, když motor nemůže pořádně dýchat. Evoluce ventilových rozvodů ukazuje krásnou cestu zefektivnování. Od starých SV rozvodů přes OHV až po moderní systémy OHC, kde je vačkový hřídel uložený přímo nad ventily. Každý tenhle inženýrský krok postupně snižoval setrvačnost dílů a dovoloval rychlejší a přesnější otvírání ventilů. A to vede kam? Jednoznačně k vyšším otáčkám a většímu výkonu. Co se ale stane, když se tenhle přesně vyladěný proces vymkne kontrole? Můžete vidět normální průběh hoření s plynulým vrcholem číslo 1, ale pak je tu ta rozklepaná křivka číslo 2. To je detonační hoření, známé taky jako klepání motoru. Nastává, když se zbytek směsi vznítí sám od sebe a naprosto nekontrolovaně ještě předtím, než tam vůbec dorazí plamen od svíčky. Výsledkem je extrémně prudký nárůst tlaku, doslova devastující rázová vlna. Pro motor je to vysoce destruktivní jev a inženýři i výrobci paliv se snaží udělat úplně všechno proto, aby k němu nikdy nedošlo. Když si to shrneme, viděli jsme obrovský inženýrský triumf. Od naprosto precizních tvarů komor přes orkestraci těch stovek výbuchů za vteřinu až po palivové systémy pod brutálním tlakem. Z hrubého stroje se stal mechanismus s hodinářskou přesností. A vzhledem k tomu všemu se nabízí ohromně zajímavá otázka. Kolik efektivity vlastně ještě dokážeme z té termodynamiky vytěžit, než narazíme na absolutní hranice samotných fyzikálních zákonů? Pro náš dnešní rozbor je to vše, ale rozhodně je o čem dál přemýšlet.